Takový rožký na stehně, ono lejte. Není problém si telefonovat dole. A ne, já pojedu. Říká, hele, vy se mnou pojeď, alebo já pojedu sám. Uď. A on, do auta, no, hele, tak, do auta jedna. Na druhé byl levačku, že? No, říkám, tak maximálně 15 hodin. A ona už jako... A říká, no tak máte. No, ale co tak, že mi říkám. Nahoru, do rádu, k nouzovi a rovně přes to a tam, no nakonec jsem, když jsem byl. Jo, tak to nebylo 15, ale... A zpátky jsem to projít tu vzal přes rádek a nanadil jsem tlíště a tam tudy, tak zpátky to bylo asi 18. No, tak to Počátku, dokumenty, před mostem to jenom nahoru, na kopec, vemu to tam a je pěrný, tak tam je ten sport, ten, jo, taký první, otočím to se zemícům, vrátím se zase zpátku, zase to je jak semafor, vole, tam, mostu, vemu tam to sletí radio, za tou, za loučnou, vrátím se, musíte vrátit zase na most, jo, a jenom ten boblom dělá, co ti nevětí. Tam udělám.
míří, že předtím... No, trapný Peťo, jo? Já se zvězím čtyřikrát, nevím, vacku za tu 4000 korun na celé. To netečovalo ani, ale zvězím se čtyřikrát, do poledne v hajzi a lezím jeden kopec. Jsem na sedm věcí a říkám, že jo, tak tyhle se čo utratím, zavolím tak... Stoj! Já si to myslím. Jdeš taky? Ne, já ne, já se mu musím vyhýbat. Už jí teď už mě neublížilo, ale já na ně nechci. Proto mě vidíš na zahradě vždycky ráno, no ráno chrápu, tak spíš jak. A v sobotu mě dělá. To je jak krematoriu, to je na spolu, to je na spolu. No a co? Ty potřebuješ to? Ty jenom mu to paní, protože ty musí jí hrát, jak diskuzí. No, ale tam taky se dělal s tou, elektrickou, nebo baterovou, jak to nazvím. Tak nevím, tak dlouho se tam dělal. No, ale já jsem se dělal daleko dýra. Házar, skončil tři a do ní. Takhle od Luka starýho chlapa, kurně. Kiška máš rád. No nechtěl, ale on se tam napěl. No to zrovna tam hrdou. Kde by to byl auto? Jo. Thank you.
klidní se ta nervozita. No je to, ale já si pamatuju na svou šláru, co je práta. Kde máš naučený? Ne, že by chtěl spíště, ale... Kde se bojí? Kde se bojí? Kde by něco? No, je to možný. Ono to trvá i to? No já vím, to je... To se páhne dva roky. To je dva roky a na psychotestu se děje. Dře! Žadující. Dře! Mladej se ti směje. Já. Hele, mladej to udělal sválně, říká, já to budu na tátu mířit. Tohle je bolá. Fakt? Dětko, vykecáš. Musíš, víš co, to je strategie taková, musíš se z toho poučit příště. Pán, Jedem další, dore. To nevidím, že jo. Půjdu stávit, bro. 8-5. Vodno! Dneska čeho není šest. Dobré rozhodčí.